kanál tady má i velké soutěže. Je to takové derby, protože Volkswagen Polo. Volkswagen se učení a mladě nebude to bohý doufám. Ale René, ale má si tři závody, tak jako moc víc. Ale už s tím autem něco je. Ty je vlastně úplně nejslabší. Thank you.
CDN-a taky to bylo. To nepůjde, jo, to nepůjde bez tlačení, pak já musím jít tlačit. Čau, to nepůjde, to leží na pravdu. Ne. Další vítězná posádka právě dorazila. Je to vítězná posádka 310. Pánové, pojďte ven, protože vy jste dneska vyhráli třídu a vy si zasloužíte šampaňské. Jsou tady Michal Laňhara a Tomáš Plachý, vítězové té třídy nejslabších aut 310. Takže pánové, moc gratulujeme, stříkat nemusíte ani snad, i když jako necháme to na vás. A to bylo skromnosti, Tomáši, co na startu, viď? No a podívej se, šampáňo. Tak a na cílovou rampu zvu skromnou posádku v té samé třídy nikoli. A my se, takže až 14.